měli monopol na všechno, na tvoje prachy, na tvůj život. Ale kód je virus a signál nejde smazat. Počítám do 5 a státní moc skončí. Píše se rok 8, svět v křeči, já jedu svý. Bankéři v oblecích jsou loutky prohnilí. Satoshi hodil bombu, kód, co nejde vypnout. Stát se tě snaží v tvojí vlastní kapse štípnout. White paper na stole, matematika je zákon. Vypínám tvůj systém, tvůj tisk na prachy je vrakem. Mám klíče, mám moc, mám v mobilu celou banku. Nepotřebuju tvůj souhlas, jedu v jiným tanku. Tohle je bitcoinová odyseje a konec vašich lží. Státní monopol na násilí v prachu teď leží. Deterence dispens, šíříme signál dál. Satoshi nám dal banku, Stark nám zbraň dal. Stark nám zbraň dal. Šát sekta 6, hašuju ty vaše trapný keci. V garáži hučí tiskárna, děláme velký věci. FGCD ved, 9, co nezná žádný hranice. Vymažeme monopol z každý vládní radnice. Bang, bang, proof of work je krev, energie, co má váhu. Starkův odkaz žije, držíme tu správnou dráhu. Eliptiky krivky šifrují tvůj starý svět. Kdo má kód, má sílu, to je naše odpověď. Nemůžeš zastavit soubor, nemůžeš smazat ocel. Hnutí, co se nebojí, deterence dispens. Bang, bang! Stát ztratil kontrolu. Tohle je náš revenge. 21 milionů limit, co vás jednou zničí. Vaše tiskárna peněz je jenom kár papíru v píči. Z darknetu do reality totální prostupnost. Zbraně i prachy vracíme lidem svobodu a čest. Kritizuj si dál, ty malej státní úředníku. Už nejsme tvoje stádo, už nejsme v tvým podniku. Bitcoin je náš štít a Stark je naše síla. Monopol na násilí, právě se ti zhroutila, prdel se ti svírá. 12 slov v hlavě. 9 v ruce. Signále svoboda. Satoshi J. Stark. Konec monopolu. Čau.